Každopádně zdravím u čtvrtýho dílu naší Let's Play série na hru Battlefield Hardline Multiplayer. A dneska máme už poslední klasu a to je operátor, takže si ji vezmeme. Zase to. Tak, tady vidíme, ok, hrajeme obsazování. A nevím, v jakým jsem týmu. Jo, v policejním. No, to nevadí. Tak, skočíme si ráčko tady. Moc lidí nehraje, protože je ráno, že jo, tak bych chtěl hrát brzo ráno, tohle. Možná nejde takový kokot, ne? Kdybych chtěl hrát prostě ráno, tohle. Pičo, vole. Bez smrt, vole. Jej. A oh, my se volíme, ale to je takovej hajzl. No tak co. Uvidíme, jak dlouho to bude hořet. No děkuji, už to je, tak kýmnu si sem lékárnu. Já doufám, že teď bude chtít můj pes pustit, bude. Se tady asi fakt zapadá. Já jim to obsadit, hele. Ty ve VTF mě prostě jako na těch hlasovky, nebo... Oj, už jsem mrtvý. Tak, pustím si do obsadu, že... Sakra. Ale... já nikdy nejsem ve střílečkách dobrý takhle po ránu, no. Sice jako už jsem stihnul natočit Crysis a... vlastně i GTAčku jeden díl, ale nevím, jak to vydám dneska. Možná to vydám podle toho, jak jsem to natočil. A jsou i na Cčku koukám. Ty zmrve. Dokundy, vole. Ta P90 je fakt rychlá, no. Koukám na to, ty vole. Ach jo, kolik máme? 2-2, ok. Možná si to stáhnu na to Cčko teď. A koukneme se na to Cčko. Krásný. Můj emblem, který asi udělám jiný, protože není moc tak hezký, no. Ale nevadí. A tak, uvidíme, co tady na Cčku. Jestli tady někdo bude. A my to asi prohrajeme, dámy a pánové, my to asi prohrajeme. Ne, ono je to i přímo v bance, ty vole. Náměstí, ok, banka. A tam to jsou garáže, myslím. Ačkoliv jsou garáže, myslím. A my to asi prohrajeme. To je návno. Oni mají lepší tým než my, že jo, takže... Což není takový problém, mě jako nebudu... Vás prostě ani jako diváky nemůže štvat, prostě, že to prohraju. Hlavní je prostě si ukázat tu klasu. Za kterou, že jo, hrajem a... Že jo, a... Jakej, že jo, běh. Prostě, to spíš... To spíš byste jako měli chtít vidět. Tady teď polezí někde tyhle, už to vidím, tyhle. To je zmrt vypíchaný. Ty čupo. Sakra, už jsem mrtvej. Ty jaj, bože. Mě zajímalo, jak oni si dělají ty zabitý emblémy, vole, protože já, vole, tady udělám úplně největší bullshit, vole. Ale tak to je jedno. Ale teď čekneme banku a vidíme, jak to vyjde. Nebo
nebo tak to stáhnem na to C-čko. Stáhnem to sem na banku, uvidíme. Jo, konečně tady není modrý plamen. Jako ano, už vím, co je ten modrý plamen, jakože znamená, je to jako, že ten plamen je náš, jo. Takže už to jako chápu, jo. Nejsem zase úplně dementní. Cítni, kundo. Co on má? Operátor, hello. Tak můžeme zkusit někoho loadout. Tak zkusíme něčí loadout, ale furt je to operátor. Takže dobrý. A tak vyzkoušíme i jinčí loadout, než máme. Hele, vole. Takhle si tady kempraš a jdeš. Stáhneme to na to C-čko asi. Tu a tady to je dneska, stoka, ukáž. No, nevím. Stáhnu to na to C-čko a vidím. Jak to půjde? Takže jdeme. Ale asi tohle máme prohraný, no. Tohle máme prohraný, bohužel. Ale co naděláme? Bohužel, no. GG, no asi. Ale nevadí, no. 3 smrti, 3 úmrtí, OK. 3 na 3, to já. Na to, že jsem se před chvíli připojil. A bude další obsazovačka, jo? Na centrum, ježiši paria. Centrum obsazení. Mě by třeba zajímalo i, jak to je vlastně třeba v Battlefield jedničce, ty ve. Vezmem si policejní stíhací vůz a to by mě fakt zajímalo, no. Ale někdy si můžem dát i Battlefield jedničku třeba. Sice jako byl jsem takovej ten Call of Duty kid, jo, ale jo, jak jsem si zahrál Battlefield 4 a jak jsem si zahrál teď ten Hardline, tak jako asi Battlefield mám asi teď spíš radši než Kotko. Ale uvidíme, no. Jako Kotku budu natáčet taky, jo, takže. Nějaký video z Call of Duty single playeru čekejte taky, možná někdy Warzone. Tak, můžete někdy čekat. Asi by nebyl problém to natočit. A my se jdem vrhnout do obsazování. Takhle. Už mám asi 207 tisíc, jak jsem točil rychle čet. Což je dobrý, protože v dalším díle si chci koupit lepší zbraně tady za operátora, protože protože za operátora vlastně hraju už jeho nejvíc. Takže si chci za něj koupit nějaký zbraně. Tady to pípání mě vždycky tak sere, kámo. Tak. Potřeboval, vole. Tady někde kempnem. A já si tady upravím trošku podložku na stole. Mezi tím, co tady děláme nějaký solidní obsazování. A půjdeme teď asi na B-čko. Proč zase hrajem za policajty, tyhle, ten na hovno. Na C-čku to asi nejdu, to asi nefiju C-čku, nebo můžem to tam zkusit sáhnout. Můžem to tam zkusit to. Jsem měl vždycky jako vstřávku, že jsem si stoupnul přímo takhle do rohu toho a pustil jsem ten výtah a on odjel sám. A já jsem jakože jel až dalším výtahem. Tady nikdo je, ale. Piča.
si sem leď, kámo. Zmrdivé. Vyzbouchnu třeba ty čuko jedna. Bubble command, clear at location. Profesionál, nebo? Jaj, to je profesionál vlastně. Jsem pička. Tebí prc. Jsem ho teda na té zemi fakt nečekal, no. Tyve zmrdové. Jsem ho na té zemi fakt nečekal, no. Nevadí, nevadí, jedem. Asi to stáhneme na to až, no, protože tam teď jsou nějaký borcí. A uvidím, tady to video bude asi tak zase kolem tý 20 minutový. Teď se mi nechce copyright. Teď se mi nechce jezdit, teda teď se mi nechce chodit, takže to tam asi to edituje. Tak. To je zmrd vypíčený, už jsem ho skoro měl toho kokota. Vykurv. Vyjebaný. Mi bouchnul třeba. Oh my god. Ne. Můžeme jí hloupé dokonce, to je hezký, že jsem je na tom. Ručka, ale zjistil jsem, že ručka je vlastně zpátečka, takže to vlastně není ručka, ale zpátečka. Což je divný, ale dobrý. Zjistíme konflikt. Protože tady víte, ale je podřízená helikoptéra. Ne? A jako zabírat se to nechce, nebo co? Že tady nikdo není! No dobrý, tak tady možná kurva nikdo, ne? Ježiš, mě to zase nejde, ty vole. Ach, můj bože, kolik máme? Jedna na tři, no, tak to chceš. Tak to chceš, no, to chceš. A pojedu na to Dčko, ale... Když jsem měl něco si vrchem, no jeba. Vezmu spodem. Vezmu to takhle, ale... Tady vyběhnu schody, ale... Konflikt, jo, já žádný konflikt jako nevím. Nevím. Bede. To je vaje, vykurit. Ty vaje, při tom skoku, jak jsem ho zandal, neviděl jsi to? Takže už jsem skoro na stráč, ale... Se skoro na mrtku, ale dobrý. Jako čekal jsem lepší zájem, jako o to BF-ko, no, ale... Koukám jako, že moc lidí to nekouká, takže jako udělám z toho možná tak... pár dílů ještě a asi už na to píchám, jako. Protože jako moc lidí na to nekouká. Je sere právě, ale... Jsem skoro mrtvý, ty vole, hlavně. Ty vole... Mí se naučte lítat s tím, ty vole. Kokotí.
jsou kokoťáci. Takže udělám z toho tak, nevím no, tak 8, možná do 10 dílů a asi to seru. Protože nějak jako nedává toho to ten zájem, no, takže jako já potom nemám motivaci vlastně tu sérii dělat, že jo. Takhle, hlavně jakože třeba u singlu ty hry chci dohrávat z toho důvodu, že prostě třeba kdyby někdo i přišel novej, že jo, tak prostě chci, aby tu let's play sérii viděl, ale prostě takhle u mulťáku vlastně to můžu přestat z toho důvodu, že je to mulťák, že jo, vlastně tam nejde o žádný příběh, dá se říct. Takže uvidíme, no, doufám, že jako dáte ještě nějaký vole hlasy. Kokot, vole. Do toho naběhnete piču, vole. No, ale uvidíme, no, jak se vám to bude líbit, tak to mě tady to BF-ko fakt baví, jo, ale nevím, jako, ale nevím, jako co u vás, no, jako, moc toho ohlasu tady není, no, takže, to mě štve právě, no, že, jako, že ten ohlas tady moc jako není, no. A už jsem si tady přistál docela na pána. Jsem si tady docela přistál. A jak zaberem tady další tu. Tady jak dlouho točíme? 17 minut, ok. Kolik máme? 2 na 3, ok. Není špatný. To není nejhorší, ale není to nejlepší. Z jejich týmu. Tak oproti jejich týmu mám jakože dobrý skóre. Paraplíčko. Stive, já se můžu koukat přes paraplo. To si že byl. Takhle. Asi tu stáhnu teď Ačko. A na Cčko nám zase teď jdou. A ty se mi zase nechce vyjíždět. Když tady to zase budu muset vycházet, ale tady to mám blíž aspoň, ty bajo. Konflikt, ale. To vezmu spíš tady asi. Lajzrová mida. Já jsem kokot, já jsem myslel, že bych to jakože třeba i přeskočil. Ty vole, já jsem pičo. Já jsem kokot, ty vole. Není pravda. Zlatý policejní auto, no dobře, no to problém, ale. Tak to voulím. A drift. Venku zase sněží, ty vole, dobrý. Pojedeme na to Cčko, mrhneme to na Cčko, ale já uvidíme. Tady scholí jak nic. Tvoje jedu se. No a co je v kufru za zbraň? Ježíši Kriste. Tak ty by to tam jdu vykylit. Tak zandáme, hele, dáme a pánové, čekujte, teď to dám. Jak nikdy, hele. A to dám jak nikdy, čekuj, ale. Vůbec se nestresuji, ale. Prácho s ničím, ale. A je, týpek, já nevím. Tak nikde je, šule. Vaj, to je všude RPGčka lítají, ty vole, hroutí se to tady, vole, jíračím stylem, ale. Do piče, on nás sniper. Můj bože.
Ale dáme si ještě jedno jakože kolo, dokud teď nechcípnu a potom to zapíchnu. Ty vole, se rýmovalo. Se rýmovalo. Asi to pojedu teď na to Ačko, no, protože to mě prostě nevíte. Ta Ačko bylo vždycky jako policajní, když to... Když prostě, že oni to mají nejblíž, jakože víš, že... Je to jako, že hlavně mělo být naše, jo, ale... Ale jebat na to, ale... A doufám, že bude třeba i nějaký takový ty mise s automat, že musíme ukrát. Nebo to jako, jo! Tak, snad nepřijdou. Snad to tady nějak ubráníme, vidíme. Však bychom to mohli stáhnout na Dčko, i když tam jsou, takže... To spíš stáhnu do velký prdele. Konflikt, jo. A kde? Furt nevím, jak se v této hře můžu skočit na to, že bych si až lehnu. To fakt nevím, ale. To mě to nebaví, vole. A nic, dámy a pánové, prostě jsme skapali, no. Takže, tady to byl operátor. V příštím díle bych se asi nejspíš kouknul na to, jak tady za operátora měníme, že jo, výbavu, že jo, zbraně, prostě bychom si tady nějakou koupili. Asi nejspíš tohle, protože tu asi chci nejvíc z těch, co bych chtěl. Zbraň policistů. Tak, OK. OK, ale budu to mít asi jenom za policajty, nebo jenom za teroristy, z toho důvodu, že se tady týmy střídá, já nemůžu to mít u obou najednou, což mě jebe. Ježiši. Takže díky moc, že jste koukali a uvidíme se buď to u GTAčka, nebo u dalšího dílu tady z Battlefieldu, anebo u nějaký nový série, protože jsem zapích Crysis. Takže u dalšího videa zase nazdar.